To byl pocit vrátit se za Lužánky? Tak pocit je to určitě hezký, protože jsem tady zažil pár sezon ještě jako hráč. Dal jsem tady první ligový gól Spartě Praha, takže určitě vždycky vzpomínám rád, když se sem vrátím, i když samozřejmě mě mrzí, že stadion je v takovém stavu, jakým je. Jak se trénuje na zdejším trávníku? Myslím si, že tráva je dobrá. Na to, jaké jsou podmínky na tu její údržbu, tak si myslím, že je ve velmi dobrém stavu. A co třeba hráči mají povědomí o tom, co se tady v Lužánkách dělo, co se tady bude třeba ještě někdy dít? Tak hráči, i když jsou teda mladší, tak myslím si, že spousta z nich ví, že se tady hrál ligový fotbal, spousta z nich byla na té rozlučce Petra Švancary, takže zažili tu atmosféru, která tady byla. A doufám, že, a myslím si, že i pro ně je to dobrý, že se dostanou přímo tady jakoby na ten stadion, kde hrála zbrojovka, že je to takový možná povzbuzení pro ně i v tom tréninku.